Fokus je 25,95. No a Boží Zbudová vystartovali ke svému druhému fokusu. Zatím Bedřich proběžnou druhou příčku. Jubočky se dostali před tě z úkoly 25,41 a Bludov také bojuje u medaily. Zatím jedná obě dvě předešlé disciplíny na platy nejblíže Milotice, však první pokusem nepadne. Její výstřiky okolo 25 vteřiny. Škoda toho, že Kroudář nále odpovuje nějaké 3-4 metry zpět. 29,01 je čas Bludovy z druhého pokusu.